Takže zdar, já jsem Fik a vedle mě je Máv a my budeme dneska točit Build Battle, tak se na to připravte. Takže, Build Battle už nám začalo a my máme stavět zasranou, skurvenou, zasranou zmrzlinu. Jak? Candy. Zmrzlina se tady bude stavět, ty vole, nejvíc. Candy Crush Saga. I když tu hru neznám, a nikdy jsem ji nehrál. Ty vole, trošku lagí tady. Bože Kriste. To asi za těch 5 minut nestihnu s těma lagama. Máš lagy? Ne, jo, tak když mám zavřu teď tenhle zasraný program, který se furt laguje. Teď jsem si zrychlil ještě spít myši, takže bože. No tak já se tě ani jedním volím mít zapnutý program nenahrávám, takže jsem hrál to už YouTube je to lepší. Ne? Jo, vole. A ještě musím stavět, víš co? Stavět musí. Ale tak to nějak do píči! To nějak postavíme. Snad se ti to aspoň celý naládí. No to by nemělo, ale... To je náhoda je to. Ne, vole, ty jsi blbec. Náhoda je tvoje. Náhoda je chytrá, vole, ale ty jsi blbej. No tak takhle by měl, hej, víš co by mohli dát, že by se stavilo? Mohli by nechat, aby se stavil už kopek. A nějaká taky jo, bych tam nakreslil. Bych tam nakreslil? What the fucking this is, man? No nic, moji stavbu stejně uvidíte až potom, takže vlastně teďka můžete nechat slovo maximálně tak. Figovi? Já tady stavím nějakou tu pejčovinu. Jak pejčovinu? Takhle by to mělo stačit. No, já tedy udělám hnědkovou čokoládu. Já tam taky dělám čokoládu. Já tam dělám taky čokoládku, jak pro buzíky. Mám rád teplou čokoládku. To se nedivím. Bože. Ty vole, nějaká díra tam. Kurva, udělej z toho špičku zasranou, vole. Naser do toho škopek. Cože špičku? Teď tady udělám jakože teď kafe. Samozřejmě to je perverzní. No nic, ale stejně, nikdy není kulatá, nikdy kulatá nebude. Ne, já ji nemám kulatou, tak. Já taky ne, takže se tady ještě musím nějak tak sestrat, aby to prostě kulatý nebylo, aby vypadalo to jako hovno, který mrdneš na ten porno. I když to vlastně tak vypadá vždycky. Aspoň máme 3 minuty, to se dá v pohodě stihnout. Minule jsem to nestíhal, protože jsem to ještě musel vymyslet. I když tam jsou furt stejný a stejný věci, takže teďka už... Ale tak oni vždycky něco přidávají potom, dejme tomu po měsíci a tak, takže... To nevím. Měl bych tam spíš dělat něco jiného než tohle. Dáme tam... tohle. Ty vole, jsem to vlastně nepoložil. Já jsem se dal tudy zase hnědou. Hnědku. Hnědou. Ne hnědku, ty kňupe. To nějak víc, že tam dá zasranou hnědku. Bož. Nějaká ta čokoláda tady. Nějaký ten škopák. Dobrý, my se zase uklidníme. Stavíme. Nehrajem BV, u který můžu nadávat na Jolandu s kartama. Tady můžeš nadávat na stavbaři s kartama. 2 minuty do konce, no to bys... Jo, to mě zajímá, co ze sebe vyplodějí. No přesně. Ono většinou to není zas tak hrozný, ale některé stavby, třeba o Vánocích, tady byla vánoční tematika a měl se stavit vánoční skřítek a někdo tady postavil sáně. Aha. A ještě ty sáně nevypadaly jak sáně, ale vypadaly tak nějaká motorová pila. Ne, vypadalo to jak plně. A to... Já budu to tady rozhodírat. Ještě tady dáme... Jakože je to... Nebudu tady prozrazovat taktiku soupeří hňupovi. Dej hňupe. No je. I když nevím, co říká. A ještě tady... Tady... Já tu znovu dám ještě takovou zajímavou. Minuta do konce. Jo, to stihnu.
Já už to mám sice dostavěný, ale taky tak to Dáte si. No ježiš. Asi ne, co? Asi ne, hele, uhlí, co bys na to dal. Škopek. Deset sekund do konce. To mám akorát finální úpravy tady dodělané. A ej tu. Dobrý, já už to mám teda. Jo, já taky. Já doufám, že si ta zmrzlina bude. No. Dobře, tak. 15 sekund do konce, tak já ještě změním podlahu. Sadím se, že to nejlepší hlasování vždycky dají tomu, kdo šel prostě první. Vždycky to nejlepší hlasování dostane ten, kdo je první. Jako vždycky. To je někdy tak úplně pitomně vymyšlený. No nic, teďka nechám ty ostatní stavby. Tak se na to podíváme. Aha, Prosím vás, jestli se na to bude koukat autor tohohle, jako chápu, že to měl být nějaký starobylej korbel piva, nebo co vůbec, a proč je v tom takhle... To ani není to zmrzlina. měla být cukrová třtina podle mě. No možná ne. Jelikož jsem se jako malý hodně koukal na Pokémon, ale teď už se na ně vůbec nekoukám, tak vůbec nevím, jak to mám postavit, sakra. Ale já to nějak postavím. Já nevím, To vole, jsme dva, se vole. mě ptej. To by mě zajímalo, kdo se tady kouká na Pokémony. Oni už ať snad ani nedávají, ne? Seru na to, ten týpek to úplně řekl. Já to zkusím postavit podle toho, co si Tady pamatuju ze týpek svého píše, dětství. já se na Pokémony nedívám, tak to jsme dva. Ty vole, tady jsou ty lidi taky. Pokéball. Takže tady uděláme takhle. Pokémon. Dobrý. Ty jsi nebyl ani v hlasu. Jinak ještě se chci jednou omluvit za ten nedokončený buď battle, Já mám ale druhej. Mav už vám, já vám ještě řeknu výsledky. Dopadlo to tak, že já jsem byl asi kolikátej, že jsem to byl. Doufám, že se na to ten týpek. Jo, vidíš, já jsem nebyl dokonce ani v hlasování. Mav byl druhý a vyhrála nějaká blbá sračka. Pardon, že jsem Ještě tak máš prostý, 4 ale minuty, tak to tak jinak bys nejde. Velký špatný. Já to udělám, nějak to tady naplácám, abych to stihnul. To bude hrozný hodnocení, já nikdy neuměl dělat kulatý věci. Tak co, jak to jde tobě, Máfe? Tak jakž tak. Dám si to tak jak. No já to docela dám, ale... Asi tak. No ne, docela, ale dám si to tak, jakž takž. Jakž takž, prostě no. Jakž tak. To bude stejně vypadat hrozně. Jak kdyby se do toho vlilo. Já ani vůbec nevím, jak správně vím, na ten Pokéball vypadá, protože... Naposled jsem se na Pokémon koukal, když to bylo 7, a to je 7 let zpátky. No, To dopadne tady. Já radši ne. Já už si představu, co tam bude za experty. Takže tady máme to rozdělání. To je ještě tady takhle na jiný rozdělání. Náhodou to nevypadá tak špatně. Můj Pokéball docela obstojný. No, vypadá to docela obstojně, řekněme si to otevřeně. Jsem si celý zral, ale tak to není. Tady je stejný tvár naprosto. Počkej, špatně. Tady je to takhle. Já tady ještě nám dát nějaký verze efekty. A ještě to nemá být ani tady, ale má to být tady. Tom zatím. Ty vole, 2 minuty do konce, to budu rád, když to stihnu, ty vole. Co už to máš? Dobrý, já to mám jak největší pán, stejně to nikdo neohodnotí. Takže to není vůbec problém. 1, 2, 3.
No tohle nahází všichni půr, protože budou mít strach, že to vyhraje. No, už na to asi nezdělá. Štěstí, když na to někdo hodí něco dobrýho, protože tohle je vážně hrozný. Já nesnáším ty Void Battle. Já už se tam ani, no, jakoby je to zábava, ale tak po 10. večer. Protože to už tady nejsou takový ty děti, co hodnotí první stavba, která je jakž tak dobrá, tak na to nahází 8. Ještě 1 minuta, já budu rád, když to stihnu. Ale tak ovšem to je celá ucházející. Je to stejně velký jak tohle. 3, tak. Ne, je to menší. Menší to je, ale tak to už si teď nebudu všímat, tak si to měl asi udělat, ne? Ten kousek, to už teď nestihnu. Tak sem hodím ještě ten boom efekt. Jakože tady, jakože se tady rozdělává ten Pokémon. Počkej, ten kritik, tak to ne. To jsem dal a dám sem ten explosion. Ne. Vylítni, kurňa. No, vole, epic. No dobře, tak to už no, ale není to jakože špatný. Aha, no tak ta se s tím nesrála. A teď na to všichni názejí epic, vole. Ale tak dáme půl. Já jsem si to aspoň snažil dělat otevřený. Není to špatný, ale jako mohla se si... Co to má bejt? To ani nevypadá jak pokébal. Já jsem to udělal, to nic neudělal. Tohle, to mě prosím tě vysvětlit, co je na tom pokébalovýho. Ale já bych mu jinak dal epic, Typek se s tím nestral. Kdybych věděl, že kdybych mu dal epic, tak já bych mu dal epic. To nemá ani to. Kde to má to otvírání? No, tak já to mám. No a ten už tady chodí s epicem v ruce, další epic. Hele, já ti dám. Já budu štědrej, nemáš to dostavený, dáme OK. Dám ti good. Okay, ten typek tady dá se super půr, ty vole. V ruce. Co to kurva. Dej mu tak, já jsem mu dal. Ona to není zase tak špatný. Typek mu tady dal 8. Bože Kriste. Ne, tohle nechci, já chci aspoň tohle budu trošičku. Dobré. Míň kriticky. Až na to, že ta červená strana je vrchní. Jo, jde to. Přesně. Tohle je moje. To vyhraješ. To vyhraje. To mě nezajímá. Já stejně epic. Hele, epic už tady dávají lidi, takže nice. Hej, co to je? Ukaž mi prosím tě, co je na tom kulatýho. Epic, please. Ty vole, ještě prost. Dostaneš OK a buď rád. Jo, já jsem první pít to. Tak spát. To jsem ani nečekal. Hej, proč to napíše, koho to tady má? A já druhej. Hej, takže jsme dopadli dobře. Hustě. Takže první let's play Void Battle bychom měli mít za sebou. A mějte se tady krásně. A já se budu těšit u dalšího let's play na Void Battle a zdar.